Jen jedno vidím jasně před očima. Že život není statkem nejvyšším. Ze všeho zla však nejhorší je vina. Závěrečné trojverší sboru z Schillerovy nevěsty Mesínské zaznělo i proto, že tento muž si zakládal na tom, jak dobře zná oba výmarské klasiky a rád je citoval. Jako knihkupec v Lokti pořádal sbírku na Goethův pomník, ve svém karlovarském krámku prodával vstupenky na Valštejnské dny a byl jedním z hlavních protektorů Schillerových oslav v Chebu v roce 38. Stran dosáhne protokol jeho výslechu a bude doplněn mnoha folianty dokladového materiálu. To vše obsahuje souhrn faktů o nejtěžších zločinech, kterých se může člověk dopustit proti lidstvu i proti jednotlivci. Karl Hermann Frank se za ně bude zodpovídat a bude souzen. Povinně musí přijít i zasloužený trest. Na otázku, kdo je odpovědný za popravu českých studentů 17. listopadu 1939, odpovídá. Zodpovědný je vedle Hitlera a Himmlera, taky Reichsprotektor von Neurath a já. K lidické tragédii. Ani jste nepomyslel přitom na nevinné české děti. O osud žen a dětí, ani o jiné okrutnosti jsem se nezajímal. Sudety, ještě donedávna ohnisko světového zájmu, jsou historickou půdou. Tak zní úvodní věta filmu, který byl v Německu uveden po mnichovské konferenci. Idylicky líčí historické a přírodní krásy Hitlerem zabraných oblastí Čech. Z odborného hlediska zeměpisců jsou Sudety pohoří, rozkládající se od Labského kaňonu až po Moravskou bránu. Nacistická terminologie rozšířila tento tradiční geografický pojem na celé území se smíšeným českým a německým obyvatelstvem. Osudy obyvatel těchto míst, historii Československé republiky i Evropy, tragicky poznamenalo hnutí, které si dalo do vínku národnostní nesnášenlivost a rozsívalo semena nenávisti. Když ke konci minulého století národnostní problémy rakousko-uherské monarchie už zcela vládnoucím kruhům přerostly přes hlavu, byl vídeňský panovnický dvůr donucen k drobným ústupkům, vyhlášeným v Badeniho jazykových nařízeních. Němečtí nacionalisté v českých zemích byli zcela rozběsněni skutečností, že čeští obyvatelé získali právo obracet se na nižší orgány státní správy ve svém rodném jazyce. Cheb se stal dějištěm surovostí, které se v zápětí rozšířily do dalších míst. Na obyvatelstvo veřejně se hlásící k české národnosti byly organizovány pogromy. Čeští dělníci a zaměstnanci byli na hodinu vyhazováni z práce. Tak se na sklonku roku 1897 ocitly spousty lidí bez zaměstnání. Jako nežádoucí vypovídání z měst i vesnic, aby velké územní celky mohly být prohlášeny za ryze čistá německá území. K ochraně Čechů musela vládní místa vyslat četnické oddíly. Nádvoří chebského Valštejnova domu se v té době stalo symbolem šovinismu a místem přísah věrnosti k věčnému právu německé nadřazenosti. Jeden z nejfanatičtějších organizátorů, který dokonce v souboji postřelil hraběte Badeniho, byl místní rodák poslanec Karl Hermann Wolf. A tak, když se v blízkých Karlových Varech v lednu 1898
narodil v rodině nadučitele kreslení Heinricha Franka první syn, bylo mu na počest soudobého hrdiny Egerlandu přisouzeno křestní jméno Karl Hermann. Potomkům pan učitel kreslení vštěpoval svůj pilný obdiv k buršáckému pangermanismu. V té době ještě na scénách loutkových divadel doznívala sláva her karlovarského knihkupce Heinricha Kuna. Především Loupežníci na chlupu. Jedna z divácky nejpřitažlivějších hrůzoher a truchloher první poloviny 19. století. Krvavá jak jelito, s nemilosrdenstvím lačného ohně pro potěšení citlivých dam a pánů. Děsivé scény rozněcovaly mysl mladých diváků. Karl Hermann byl chlapec vzpůrný, výbojný a panovačný, milovník divokých klukovských zábav. Právě při jedné z nich byl při střílení prakem těžce zraněn spolužákem do pravého oka. V těchto představeních je pro něho cosi osudového. Stane se jako jejich autor Kuno rovněž karlovarským knihkupcem. A to vršení hrůz je možno zatím ponechat fiktivním představám diváků naivního loutkového divadla. V roce 1916 dokončil studium na karlovarském gymnáziu. Žádný zázrak. Z latiny a řečtiny podostatečné. Ale nechtěl se stát klasickým filologem. Už druhý rok probíhala světová válka a mladý Frank toužil po vojenské kariéře. V 16 letech se hlásil jako dobrovolník. Pro oční vadu nebyl odveden. Vstoupil tedy do předvojenských útvarů mladých střelců. Třikrát se v průběhu války hlásil dobrovolně. Jeho ctižádost mu velela zúčastnit se tohoto krvavého masakru. V duchu své výchovy považoval světový konflikt za rozhodující zápas Germánů, který musí skončit diktováním tvrdých podmínek méněcenným Slovanům, degenerovaným francouzským Galům a jiným nebezpečným rasám, které znemožňovaly uskutečnění světodějného poslání Němců. V posledním roce války se stav jeho pravého oka zhoršil. Muselo být chirurgicky vyňato a nahrazeno protézou. Karl Hermannu Frankovi v jeho 20 letech nebyla umožněna sláva vojenská ani uskutečněna životní touha nosit uniformu. Konec první světové války nedopadl tak, jak si to Frank a jeho kmotři představovali. V převratných událostech, k nímž v Evropě došlo po vítězství socialistické revoluce v Rusku, zůstaly pangermánské plány pouhou fantazií. Vznikla i samostatná Československá republika. Česká buržoazie, ať její počínání bylo jakkoliv nacionalistické, měla jak z mezinárodních, tak i vnitřních důvodů mimořádný zájem na dohodě s německými obyvateli republiky. Šlo i o to, aby v novém státě nebyla rozbita historicky vytvořená správní a ekonomická jednota. Brzy se ukázalo, že stejný zájem měly rovněž německé průmyslové kruhy. Ale první šok, v němž se dosud privilegovaní cítili ukřivděni, byl příliš veliký. Němečtí nacionalisté vyhlásili samostatný stát Deutsche Böhmen. Během velmi krátké doby se ukázal tento pokus zcela nereálný. K Vídni bylo daleko a poválečné Německo se zmítalo na prahu sociální revoluce. Po obsazení pohraničních oblastí československými oddíly, které se neobešlo bez šarvátek a incidentů, v přestávkách trvajících několik let, byla zachována územní celistvost Československé republiky. Nové chebské přísahy. Touha získat ztracenou nadřazenost, která byla nazývána bojem za rovnoprávnost, stále doutnala. Nejvyšší soud republiky musel do roku 1924 dvakrát vydat zákaz vyvěšování cedulí s nápisy druhu Čechům
a psům vstup zakázán. Občané německé národnosti měli plnou možnost využívat všech práv, která jim poskytovala buržoázní československá ústava. Právo shromažďovací, organizování spolků a politických stran. Měli poměrné zastoupení ve všech ústředních orgánech státu, včetně parlamentu a senátu. Od roku 1926 nepřetržitě ministry v československé vládě. Své děti mohli posílat na německé univerzity a techniky, které financoval stát. Samospráva měst a okresů s převážně německým obyvatelstvem byla v jejich rukou, včetně finančního hospodaření. Stačí se jen podívat na staré fotografie. Německá škola v Jirkově. Česká škola v téže obci. České gymnázium v České Lípě. Gymnázium německé. Prostí Němci, především dělníci, měli stejné starosti jako pracující čeští i jiných národností. Když na jaře 1930 plně zasáhla Československo velká světová hospodářská krize, snažili se její důsledky jak čeští, tak němečtí kapitalisté zcela přenést na bedra pracujících. Německá buržoazie, jeden z viníků stále se stupňujícího zbídačování, ve snaze zajistit si lepší postavení v konkurenčním boji s českým kapitálem, znovu rozpoutává nacionalistické štvanice. Chce tak odvrátit pozornost od skutečných příčin a především od proletářských východisek z krize, navrhovaných komunisty, jediné strany, která od počátku své existence překonala bariéry nacionální omezenosti. Proto jako děsivý přízrak před celou československou buržoazií a především před německými nacionalisty vyvstala proletářská jednota a solidarita uskutečněná v největším boji krize mostecké hornické stávce v roce 1932. Pod vedením komunistů byla tu vytvořena jednota havířů i ostatních pracujících bez rozdílů národnostní, politické a odborové příslušnosti. Karlovy Vary roku 1933. I když sezony v letech krize nebyly nejúspěšnější, lázeňská čtvrť města si stále zachovávala vysokou úroveň. Příjmy horních vrstev nebyly natolik narušeny, aby se zde ve velké společnosti nedalo dobře žít a něco užít. Jiné starosti měl karlovarský knihkupec a nakladatel Karl Hermann Frank. Ve volných chvílích podnikal dlouhé vycházky a přemýšlel o své neutěšené situaci, s níž tak tvrdě kontrastoval lesk světových lázní. Do obchodu měl dědičný podíl po matce 40 000 korun a jeho dluhy tehdy dosáhly stejné výše. Dvakrát se tiše vyrovnal a stál před bankrotem. Manželství, které mu dalo dva syny, nebylo příliš šťastné, žena mu vytýkala dluhy i charakterové vady a ani on sám nebyl svým dosavadním životem spokojen. Za pražského pobytu po maturitě se mu nepodařilo dokončit německou právnickou fakultu. Absolvoval jen 4 semestry. Po řadě různých zaměstnání a tovaryských knihkupeckých letech v Sasku najmul v Lokti malý krámek, který, i když jej vznešeně nazval Dům pro knihu a kulturu Chebska, nebyl nijak rentabilní. Stejná situace se opakovala v roce 1933, když se pod kostelem v rodném městě snažil pokračovat v knihkupeckém podnikání. Vidina bankrotu nebyla nic přitažlivého pro ctižádostivého Franka. Na začátku podzimu roku 1933, podle pamětí Frankova mladšího sourozence Ernsta, probíhal v karlovarských uličkách mezi bratry celonoční rozhovor.
Karl Hermann se rozhodl pověsit knihkupectví na hřebík, nastoupit politickou dráhu a vyložil své plány. Hitlerův nástup k moci přinesl i nový impuls pro Němce žijící v Československu. Vnitropolitické úspěchy, které nacismus prokázal v likvidaci revolučních sil, jsou příkladem. Síla komunistů i v Československu nebezpečně roste, právě proto, že nečiní rozdílu mezi Čechy a Němci. Hitlerova ideologie je pro Franka obdobná s myšlenkami vídeňského profesora Špana. Oba bratři ji od mládí vyznávali v hnutí Wanderfeglů, jakési nacionální odrůdy skautingu. Nejvyšší místo ve společnosti má vůdcovský stav, jenž jediný má právo dávat zákony a řídit ostatní. Člověk musí být k tomu narozen. Je sám sobě vyvolen jako vůdce, který není nikomu zodpovědný. Nadto Frank ví, že v současném Berlíně má člověka, který by jeho politické dráze mohl být velmi nápomocný. Když krátce po první světové válce pracoval jako úředník ve Vítkovických železárnách, spřátelil se tu v politické organizaci s jedním z tehdejších vůdců nacistického hnutí v českých zemích, inženýrem Rudolfem Jungem. Ten už v té době patřil k Hitlerovým blízkým spolupracovníkům. Na nacistickém sjezdu v Salzburgu v roce 1920 byl vedle Hitlera hlavním referentem pro program strany. Po rozpuštění přímé odnože Hitlerovy strany v Československu uprchl do Německa a nyní pracuje u svého přítele, ministra propagandy Goebbelse, jako poradce pro německé zahraniční menšiny. Hnutí, které v Chebu před několika dny pod názvem Sudetendeutsche Heimatfront založil Konrad Henlein, se Frankovi zdálo být velmi přitažlivé a perspektivní. Už v minulosti se obdivoval vůdcovskému umění učitele tělocviku Henleina na turnerských srazech v Kadani a Žatci. Nová organizace potřebovala rozsáhlé publicistické možnosti a Frank už po předběžných jednáních věděl, že jeho nabídka nakladatelské koncese i knihkupectví bude přijata včetně dluhů. Ušlechtilost a právo nemají trvání, řekl prý tehdy Karl Hermann Frank bratrovi, pokud nejsou spojeny s mocí. A rozhodl se odejít do Chebu k Henleinovi. Aby bylo jasno o komplikovaných národnostních otázkách v českém pohraničí, matka nového vůdce německé rasy Henleina se za svobodna jmenovala Dvořáčková a její otec pocházel ze zcela českého prostředí. Na Konráda Henleina i jeho začínající hnutí měl na základě informací ředitele Živnobanky doktora Price zajímavý názor prezident Masaryk. Henlein se mu zdá kantorská povaha, která dbá o čest, a Masaryk pořád neslyší o žádném materiálu, který by svědčil proti Henleinovi. Když v restauraci Panorama v Karlových Varech zakládal Frank vůbec první skupinu Sudetendeutsche Heimatfrontu, věděl, že finanční starosti má již za sebou a v nejbližší době se stane zaměstnancem hnutí. Byl jmenován hlavním redaktorem časopisu Rundschau a pak již rychle stoupá jeho hvězda na nebi fašistické kariéry. Ve volbách 1935 byl zvolen poslancem československého parlamentu. Zatímco Henlein se ohání loajalitou k Československé republice, Frank vystupuje stále útočněji. Vše nasvědčuje tomu, a další běh událostí to potvrdil, že hlavní nacistické orgány moci v Německu, vedení SS a Sicherheitsdienstu, považují Karla Hermana Franka již v této době za svého nejspolehlivějšího exponenta v Československu, který jim dodává důvěrné informace i o svých stranických spolupracovnících.
Nelze popřít, že do kritického 38. roku se henleinovské hnutí, přejmenované už na Sudeten Deutsche Partei, v pohraničních oblastech rychle rozrostlo. Byly to výsledky dobře volené sociální demagogie ověnčené nacionálními hesly i velmi vysokých finančních dotací z hitlerovského Německa. Živnou půdou byla i politika vládnoucí československé buržoazie a její nechuť vytvořit proti henleinovcům skutečně širokou jednotnou frontu navrhovanou komunisty. Sudetoněmecká strana s nemalým úspěchem získávala spojence na mezinárodním fóru. Paradoxem je, že roli ochránců lidských práv v Československu převzaly především britské diplomatické kruhy, jejichž říše byla plná koloniálního bezpráví. Frank je už rok Henleinovým zástupcem. Pravidelně se v Praze schází s německým vyslancem Eisenlorem, informuje ho, přijímá od něj instrukce i peníze. S představitelem německých fašistů na Slovensku Francem Karmazínem jedná na faře v Ružomberku s luďáckým vůdcem Andrejem Hlinkou. Využívá přitom rozporů mezi českou a slovenskou buržoazií i chyb, kterých se vládní orgány republiky dopouštějí proti jiným národnostem. S Hlinkou sjednal vidy a oboustrannou výměnu informací. Za několik týdnů cestuje do Budapešti. Bývalý karlovarský knihkupec vstupuje do velkopanského světa pompézní rozmařilosti, kterou dovedli vytvářet uherští grófové. Je přijat vysokými představiteli fašistického Maďarska. Přednesl jsem program strany a žádal, aby maďarský klub v československém parlamentě byl maďarskou vládou usměrněn. Odpověď byla opatrně formulovaná a souhlasná. Podobná jednání vedl a bude ještě vést v Praze s polským vyslancem Papém. Koncem dubna 1938 se koná sudetoněmecký karlovarský sjezd. Vláda republiky jej povoluje v době, kdy uvažuje o zákazu společných prvomájových manifestací na ochranu republiky. Frank jednání předsedá. Henlein tu vyhlašuje požadavek plné autonomie pohraničních oblastí, které mají být spravovány podle říšsko-německých směrnic a zákonů. Je žádáno zrušení spojeneckých smluv s Francií a Sovětským svazem. Komunisté znovu burcují veřejnost a dokazují, že sudetoněmecké hnutí už dávno není pouhou politickou stranou, ale přímou Hitlerovou pátou kolonou, cílevědomě připravující rozbití republiky. Koncem května je možno Karla Hermana Franka vidět na jeho další cestě k vojenské uniformě, i když zatím neúplné a symbolické. Bylo to při pohřbu dvou sudeckých Němců, kteří se přes opětovné varování československé vojenské hlídky v pohraničním pásmu pokusili o útěk a byli přitom zastřeleni. Sám Hitler poslal oficiální zástupce a osobní věnec. Tyto sudeťáky vyprovokované incidenty se staly záminkou velkých srazů v říši. Největší se konal ve Vratislavi při příležitosti krajanského Turnfestu. Henlein se snaží mluvit tak trochu kantorsky opatrně, jen cituplně vyznává svou lásku k Adolfu Hitlerovi a zdůrazňuje, jaký obdiv k němu mají sudečtí soukmenovci. Závidíme vám štěstí mít takového vůdce. Za to říšský ministr propagandy Goebbels naplno chrlí invektívy o krvavých zvěrstvech Čechů a masovém vraždění krajanů žijících v českém prostoru. Zároveň straší mezinárodní veřejnost světovým bolševickým nebezpečím a označuje Benešovo Československo za letadlovou loď sovětského Ruska. Druhý den na stadionu přijímá sám vůdce a kancléř hold zahraničních krajanů. Jen z Československa jich přijelo na 20 000. Jsou tu všichni, v
včetně Henleina a Franka, legálně na československé cestovní pasy. Ve Bratislavi se Karl Hermanu Frankovi dostalo cti, kterou považoval za největší dosavadní okamžik života. Führer mi podal ruku a řekl: vydržet a čekat. 14. května 1938 povoluje Československé ministerstvo vnitra sudetoněmecké straně vytvoření zvláštních oddílů, které měly údajně sloužit k ochraně členů strany a jejich schůzí před útoky komunistů a jiných antifašistů. Z těchto jednotek, organizovaných po vzoru SA a vyzbrojovaných ilegálně z Německa, se postupně staly diverzní oddíly k přípravě puče proti republice. Sfanatizovaní sudečtí Němci, hlásající heslo "Chceme domů do říše", přestali respektovat československé zákony. Definitivně se rozešli se státem, ve kterém žili, a ve službách zahraniční mocnosti vědomě připravovali a uskutečňovali jeho rozbití. Kransimenově takzvané zprostředkující misi, která byla Československu Velkou Británií vnucena, Frank při výsleších vypověděl. Byly vytvořeny velmi úzké vztahy. Po všechny se anglická mise stavěla k sudetoněmecké otázce v našem smyslu. Zprávy jsme hned předávali německému vyslanectví. Tím se Hitlerovi dostalo pro jeho jednání nezbytných vědomostí, takže měl potřebný kapitál v ruce. Touto akcí jsme způsobili Československu největší politickou škodu. Po silném nátlaku britské a francouzské diplomacie se československá vláda rozhodla takzvaný čtvrtý Ransimenův plán, který se rovnal kapitulaci, přijmout. Září je Henleinovi na Obersalzbergu znovu opakován osobně Hitlerův příkaz. Klást a stupňovat takové podmínky, které pro československou vládu nemohou být nikdy přijatelné. Od 7. září se koná v Norimberku nacistický sjezd strany. Hitler je rozhodnut vyslovit tu nejtvrdší stanovisko vůči Československu. Sjezdu se svolením ministerského předsedy Hodži se zúčastní většina vedení sudetoněmecké strany. Hitlerovy vyhrůžky nebyly nijak neopodstatněné. Před několika dny upřesnil s nejvyšší generalitou podrobnosti plánu Green, vojenského napadení Československa, které bylo v případě diplomatického neúspěchu připravováno na konec září. Henlein i Frank byli Hitlerem a Göringem informováni. Bylo jim přikázáno v nejbližší době zahájit otevřené diverzní akce proti republice. Po návratu z Norimberku prohlašuje Frank, že může přijít k úvaze jen odtržení sudeckých oblastí. Dne 12. září vydalo vedení sudetoněmecké strany pokyny k zahájení diverzních akcí. Již následujícího dne začaly na různých místech v pohraničí nepokoje. Asi v 70 případech došlo k útokům na nádraží a železnice, na četnické stanice a celnice a k napadání antifašistů. Po počátečním váhání vlády obnovují ozbrojené síly a dobrovolníci pořádek. Oddíly Henleinovců a jejich vůdcové, Henlein a Frank, uprchli do Německa. Pod vedením říšské branné moci byl v Bavorsku na zámku Dondorf u Bayreuthu zřízen sudetoněmecký štáb. Zde se konečně Karl Hermanu Frankovi splnil sen, o který usiloval od studentských let, mít vojenský mundur se všemi podstatnými náležitostmi. Téměř každý druhý den ho tady navštěvoval šéf Abwehru zpravodajské služby Wehrmachtu, admirál Kanaris, jako svého důvěrníka pro věc Československa. Odtud byly řízeny pokračující diverzní a teroristické akce v pohraničním území.
I sám dosavadní příznivec sudeťáků Lord Runciman byl těmito událostmi otřesen a napsal v dopise britskému ministerskému předsedovi Chamberlainovi. Odpovědnost musí padnout na pana Henleina a pana Franka. V celém těžkém krizovém 38. roce prokázal československý lid odhodlanost bránit republiku proti agresi. Měl dobře vyzbrojenou armádu i záruku spojenectví Sovětského svazu. V průběhu československé zářijové mobilizace oznámili nejvyšší sovětské orgány francouzskému generálnímu štábu. 30 divizí stáhnuto do pohraničních oblastí, technická vojska, letectvo, tankové oddíly jsou v plné pohotovosti. Sám prezident Beneš později prohlásil, že Sovětský svaz zůstal v této těžké chvíli s námi jediný a nabídl více, nežli byl povinen. Mnichov, 29. září 1938. Československo, o němž tu velmoci jednají, nebylo vůbec pozváno. Dialog o mnichovské konferenci na mezinárodním procesu s válečnými zločinci mezi bývalým Hitlerovým ministrem hospodářství Schachtem a americkým hlavním žalobcem Jacksonem. Schacht. No promiňte prosím, Hitler se přece nezmocnil té země násilím, spojenci mu prostě tu zem darovali. Šlo o dar, nikoliv o zábor. Když mi někdo dá takový dárek, tak ho budu brát všemi desíti. Jackson. I když věc nepatří tomu, kdo jí daruje? Schacht. Ano. A zda se to sluší nebo ne, to ať posoudí sám dárce. Ti hlupáci Daladier a Chamberlain naservírovali všechno na zlatém talíři. Po oznámení československé vlády, že se podřizuje mnichovským rozhodnutím, vstoupila do pohraničních oblastí Čech a Moravy německá vojska. Co pro Karl Hermana Franka a jeho druhy znamenala lidská a menšinová práva, kterými se do včerejška oháněli, poznalo české obyvatelstvo bezprostředně. Komunisté a němečtí antifašisté byli masakrováni a zatýkáni. Proudy ožebračených uprchlíků se valily do vnitrozemí. V zabraných oblastech zůstal takřka milion Čechů. Jejich děti byly zbaveny práva na vyučování v mateřském jazyce a nahnány do německých škol. Jakýkoliv kulturní a spolkový život byl zakázán. Dokonce v ryze českých obcích byly odstraněny české nápisy a úřadováno dosazenými komisaři jen v německém jazyce. To vše se dělo pod heslem Kdo jiný je předurčen k vůdcovské úloze než národ Beethovenův, Goethův a Hitlerův. Organizací triumfálního vjezdu Adolfa Hitlera byl pověřen Frank. První vůdcova cesta vedla do Chebu. Při vítání s fanatizovaným davem a při Henleinově projevu napadá Hitlera myšlenka nepostrádající zajímavosti pro reálný odhad možností vedení války v roce 1938. Ještě téhož dne ji svěřil svému nejbližšímu štábu. Jedině proto, že jsem se dosud nemohl spolehnout na údernou sílu své armády, setkávám se, pánové, s vámi v tomto zastrčeném hnízdě a nikoli v Praze na Hradčanech. Když mu chebští nabízejí nocleh v nejslavnějším domě města, v němž byl zavražděn Wallstein, pověrčivý Führer odmítá a vrací se do svého salonního vagonu na území Německa. Následujícího dne navštíví rodné město Henleinova zástupce. No, kamaráde Franku, přišel jsem. Slovo dodržel. Bratr takto osloveného bývalého karlovarského knihkupce Ernst Frank napíše v oslavném článku. Chceme žít tak, aby se Führer nikdy za nás nemusel stydět. To byl nejkrásnější den Karlových varů. Neuplyne mnoho času od tohoto nejkrásnějšího dne a vřídelní kolonáda bude rozebrána jako šrot pro válečný materiál a světové lázně se stanou ohromným špitálem mrzáků,
přivážených sem z německých front druhé světové války. V Liberci, který vůdce vyvolil za hlavní město sudetské župy, dostává za zásluhy o rozbití Československa bývalý učitel tělocviku hodnost SS Gruppenführera a knihkupec je jmenován SS Brigadenführerem. Dekret jim odevzdal Hitlerův zástupce Rudolf Hess. Propagační cesta vzducholodí Graf Zeppelin je přípravou nadiktovaného formálního plebiscitu, který má rozhodnout už dávno mocensky řešenou otázku, zda se obyvatelstvo vysloví pro Hitlera, Henleina a Franka. Je i zdůrazněním faktu, že nad tímto územím v plné míře platí říšské zákony, včetně rasových. Ve stejné době byl vedoucím rubriky Umění, věda a zábava v Henleinově deníku Die Zeit 26letý doktor Walter Becher. Měl by si dnes při přípravě svých projevů o humanitě, které pronáší jako předseda revanšistických sudetoněmeckých landsmanšaftů, prolistovat rubriku určenou i zábavě, kterou tehdy redigoval. Antisemitismus a protičeské štvaní nejhrubšího zrna. Například o mafiózním židovském duchu spisovatelů Čapka a Langera, kteří s parazitními jevy na okraji německé kultury typu bratří Manů, Feuchtwangera a jiných odmítají opravdové velké německé nacionální umění. Dodnes je třeba klást otázku o Bechrově odpovědnosti za rozběsňování sfanatizovaných davů zapalujících v roce 1938 libereckou i jiné synagogy. Plamené předznamenání tragické cesty československých občanů židovského původu. Zatímco od 6. hodiny raní 15. března 1939 obsazovala německá vojska celý prostor Čech a Moravy, dostali Henlein a Frank příkaz připojit se k Hitlerovu štábu na nádraží v České Lípě. Od počátku mi bylo jasno, že jsem se nemohl spokojit s sudetským územím, prohlásil Hitler. To bylo řešení částečné a proto jsem se rozhodl vpadnout do Čech. Vytvoření protektorátu mi poskytlo základnu pro operaci proti Polsku. Nevěděl jsem jasně, začnu-li na východě, abych pokračoval na západě, nebo naopak. Rozhodnutí útočit bylo ve mně vždy. Druhý den v 11 hodin byl Frank povolán Hitlerovi, který stál u okna a vyjádřil se pochvalně o kráse Prahy. Je to jeden z nejrozhodnějších okamžiků v mém životě. Železný sloup na Petříně musí zmizet. Mám v úmyslu později na jeho místě postavit monumentální dílo. Buďte připraven pro příští dny, budu vás potřebovat. Frank se mohl zatím odebrat na společný oběd z jednoho hrnce na Václavském náměstí, který nechal Hitler propagačně připravit pro domněle hladovějící československé obyvatelstvo. Tento darovaný Eintopf, vyráběný v guláškanonech, na kterém si pochutnávají především praští Němci, bude velmi brzy draze zaplacen. Jmenováním a příjezdem říšského protektora svobodného pána von Neurata začíná první období nacistické moci v takzvaném protektorátu Böhmen und Mähren. Česká kolaborantská vláda, vedená agrárníkem Rudolfem Beranem, servilně vítá protektora na Pražském hradě. Jménem vlády i všech úřadů protektorátu mohu vás, pane říšský protektore, ubezpečit i lojální spoluprací pro zabezpečení klidného a šťastného vývoje obou národů země naše obývající. Dovolte mi, abych vyslovil pevnou naději, že váš pobyt zde mezi námi dá onen pevný základ pro bohdá šťastnější budoucnost, kterou náš národ s důvěrou očekává. Přeji vám, pane říšský protektore, a přeji svému národu a zemi,
aby nastávající doba života českého národa, která bude v dějinách označena kapitolou vašeho protektorátu, byla úspěšná a slavná. Směrnice říšského vedení je formulována jasně. Po tisíc let žijí Češi a Němci v českém prostoru. Je zbytečné se hádat, kdo je vinen jejich sváry. Nyní je tu Němec s pánem a stojí před rozhodnutím, jak problém vyřešit s konečnou platností. Projevem důrazu na plnění této směrnice bylo jmenování Karl Hermana Franka státním tajemníkem a hlavním Neurátovým poradcem. Hitlerovi se zdál svými zkušenostmi v české otázce mužem pro tuto funkci nejpříhodnější. Toto jmenování jsem pokládal za vůdcův rozkaz a dělal jsem si starosti, jak budu moci jako neúředník a správní neodborník vykonávat takovýto úřad, řekne později při výslechu. Ale při svém nástupu sebevědomě prohlásil. Problémy jsou známy z osobních zkušeností. Provedení je v mých rukou. Že tato slova myslel vážně, se ukázalo i hned. Einsatzkommanda ve spolupráci s českou buržoazní policií během prvních dvou měsíců okupace uvěznili několik tisíc lidí, především komunistů. Mezi Neurátem a Frankem nevznikly nikdy přátelské vztahy, právě naopak. Protektor von Neurát, podporovaný diplomatickými a vojenskými kruhy, je ve své podstatě brutální a cynický, ničeho se neštítící německý šlechtic. Jeho politika je jakousi formou koloniální nadvlády opírající se o spolupráci s domácími kolaboranty, jimž chce zachovat zdání možných drobných rozhodnutí. Je schopen nemilosrdných zásahů při obhajování zájmu německých monopolů, které jsou zainteresovány na dobrém chodu zabraných českých podniků. Na Franka se dívá jako na politického kariéristu nutné a někdy pro něho výhodné zlo, na které je možno svalit odpovědnost. I když to ve společenském životě nedává najevo, říšský německý šlechtic hluboce opovrhuje karlovarským knihkupcem. Frank toto vše ví, nenávidí Neuráta a soukromě o něm mluví jako o senilním taktizujícím čachráři. Cítí se poškozen ve svém domnělém historickém právu sudetského Němce v českém prostoru. Proto usiluje o přímočaré germanizační zřetele za použití krajně násilných metod. Vynáší mu to uznání i perspektivu u extrémních živlů nacistické strany, SS a bezpečnosti. Praktická politika okupační moci je v prvním období výslednicí obou linií, ale postupně nabývá vrchu Frank. V létě 1939 byl odměněn Frank za věrné služby straně rekreační cestou na Island. Vybral si tento ostrov proto, aby prý jako znalec starogermánské literatury načerpal sil i inspiraci v místech z rodu eposu Eda. Na cestě se necítil podle vyprávění přátelům nejlépe. Nebyla mu prokazována náležitá pocta jako sudetoněmeckému hrdinovi a státnímu sekretáři od ostatních zasloužilých členů strany, většinou pivních strýců z mnichovských a jiných hospod. Dozrává tu v něm i důležité osobní rozhodnutí. Rozvést se svou manželkou, kterou již dávno opustil, a vzít si za ženu právě promovanou lékařku o 15 let mladší Karolu Blaskeovou z Mostu, která by lépe reprezentovala, obdivovala ho a hlavně nepřipomínala jeho neúspěšnou knihkupeckou éru. Znalec eposu Eda tehdy nepochopil, že právě v této době nejen před ním, ale před celým nacistickým Německem stojí otázka, kterou pastýř klade jednomu z hrdinů islandského eposu. Propadl jsi smrti, či jsi už mrtev? Otázka člověku, jenž není pánem svého jednání, protože se žene neúprosně v záhubu.
1. září 1939 vypovídá Hitler válku Polsku. Začíná druhá světová válka, jíž bude utraceno 54 milionů lidských životů. První den války bylo na příkaz nacistického vedení zatčeno přes 1000 českých rukojmí. 28. října 1939, v den československého státního svátku, se konaly velké demonstrace proti okupantům. V Praze se jich zúčastnilo na 10 000 lidí. Hitler se o pražských událostech dovídá velmi rychle. Volá Neurata, ale ten není k zastižení. Přítomnému Frankovi nařizuje vyrozumět protektorátní vládu o jeho rozkazu k potlačení demonstrací všemi prostředky. Frank ihned odjel k státnímu prezidentovi Háchovi do Lán, aby jeho i vládu učinil odpovědnými a oznámil, že v případě nutnosti budou použity i těžké zbraně. Ve večerních hodinách se osobně zúčastnil brutálního potlačování demonstrací. Na rohu Mezibranské a Žitné ulice byl smrtelně postřelen německou policií student medicíny Jan Opletal. 15. listopadu se konal Opletalův pohřeb. Přes veškerá bezpečnostní opatření se jej zúčastnil velký počet vysokoškolských studentů. Následujícího dne v noci jsou všechny vysokoškolské koleje obsazeny jednotkami SS. Do sídla gestapa, Pečkova paláce, jsou sváženi zatčení čeští vysokoškolští funkcionáři. Frank se svými spolupracovníky provádějí brutální výslechy. Účast na pohřbu byla natolik spontánní, že nebylo možno zjistit organizátory. 17. listopadu vyšlo Neuratem podepsané prohlášení o dlouhodobém uzavření českých vysokých škol. Zároveň sděleno, že 9 studentů bylo zastřeleno. Frank o svém rozhodnutí uskutečnit popravy bez soudu dodatečně přiznal. Vím, že podle lidských citů a zákonů byly tyto exekuce vraždami. Téhož dne v noci došlo v pražské tramvaji jedoucí Žižkovem k události v městské dopravě dost běžné. Úředník kanceláře říšského protektora Němec Železný zakopl o nohy sedícího českého policisty Nachtmana. Po vzájemné hádce k ní se připojil ještě jeden český cestující, Železný vytáhl pistoli. Po vystoupení z vozu přivolal kolem jdoucího českého policistu. Z policejního komisařství v Lupáčově ulici volal Železný SS Sturmbannführera Wolframa von Wollmara, vedoucího protektorátního úřadu tisku. Wollmar po rozhovoru s K.H. Frankem přijel oba Čechy zatknout a připojil k ním ještě protestujícího českého policistu. Osobně je odvezl na gestapo a pak do Ruzině, kde bylo uskutečněno, co dohodl Wollmar s Frankem. Ve 3:10 byli všichni tři Češi zastřeleni. V telefonním seznamu západoněmeckého města Düsseldorfu pro léta 1975 až 76 je možno najít jméno Wolframa von Wollmara, údajně spisovatele, i adresu jeho bytu Am Verhahn 47. Spis Československé vládní komise pro stíhání válečných zločinců na převzetí trestního stíhání nebyl dosud úřady Německé spolkové republiky vyřízen. Po uzavření vysokých škol navštívil Prahu říšský ministr Goebbels, aby tlumočil uznání vůdce za potlačení demonstrací a opakoval Hitlerův podiv, že bylo zastřeleno tak málo Čechů. Počítal aspoň z 20. Říšským úřadům však nejvíc ležel na srdci velký rozmach ilegálního odbojového hnutí, především komunistického. Panu SS Gruppenführerovi, státnímu tajemníku Frankovi, Praha. Tajné. Pro státně policejní pátrací činnost je na nejvýš obtížné získávat vhodné zprávy o ilegální činnosti KSČ, poněvadž i nekomunističtí Češi do posledního okamžiku kryjí komunistické funkcionáře. Jádrem každé komunistické práce je práce na závodech.
Frank a jeho společníci povzbuzeni dosavadními výsledky války, především porážkou Francie v červnu 1940, zesilují germanizační úsilí. Deutsche Männer, Deutsche Frauen, mit unerhörter Kraft und Němečtí muži, německé ženy, s neslýchanou silou a neuvěřitelným tempem byly v posledních letech Führerem tvořeny německé dějiny i dějiny světové. In dieser Stunde ein dreifaches Sieg! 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 V srpnu 1940 vypracoval Frank zvláštní memoranda pro Adolfa Hitlera. Zřízením protektorátu nenašel ještě státoprávní stav říšských zemí Čech a Moravy svou konečnou podobu. Nelze tím ještě považovat český problém za vyřešený. Cílem říšské politiky musí být úplná germanizace prostoru a lidí. První varianta. Totální vysídlení Čechů na území mimo hranic říše a osídlení uvolněného prostoru Němci. Druhá varianta předpokládá za prvé změnu národnosti rasově vhodných Čechů, za druhé vysídlení rasově nevhodných Čechů a vrstvy inteligence nepřátelské říši, popřípadě zvláštní zacházení s ní a se všemi destrukčními živly, za třetí nové osídlení takto uvolněného prostoru čerstvou německou krví. Podepsán Frank. Rasově vhodným Čechům ukazuje K.H. Frank i cestu k soudobé německé literatuře. Umí přece s knihami zacházet. Německá kultura v čase, kdy není povoleno českým divadlům hrát ani Schillerova Viléma Tella. Je vůbec možné si představit, že by tehdy veřejně česky mohla zaznít slova: chceme být lidem pevně semknutým, který nic nerozdělí, tíseň ani bída. Chceme být volní jako otcové a raději zemřít, než žít v nesvobodě. Tajné. Po zdlouhavých a rozsáhlých šetřeních se podařilo nyní zasadit ústřednímu vedení Komunistické strany Československa na nejvýš citelnou ránu. Frank si osobně přišel prohlédnout objevenou ilegální tiskárnu. Po válce musí doznat. Tajná policie se chlubila, že 7x rozbila komunistickou stranu, pokaždé se domnívala, že objevila ústřední strany. V tom se tajná policie mýlila. Ztráty komunistů byly sice mimořádné, ale stranu se nikdy rozbít nepodařilo. Několik českých sobců, kteří se domnívají, že mohou rušit průběh nového uspořádání Evropy, se stává směšnými, vyhrožuje na Staroměstském náměstí. Evropa může žít bez českého státu. Avšak Čechové nemohou žít bez Evropy pod německým vedením. Června 1941 ve 4 hodiny ráno byl přepaden nacistickými vojsky Sovětský svaz. Druhá světová válka se dostala do nového stádia, stejně tak i český odboj. V této situaci se druhému ústřednímu ilegálnímu vedení komunistické strany v čele s Janem Zikou podařilo přes námitky některých Benešových exponentů vytvořit společný národní revoluční výbor Československa jako orgán všech hlavních složek odboje. Začala být naplňována směrnice moskevského gotwaldovského vedení strany o vytvoření široké národní fronty odporu. Do Hitlerovy pracovny v berlínském říšském kancléřství docházejí situační zprávy z Prahy. V posledních týdnech prožíváme vývoj charakterizovaný sabotážemi, teroristickými skupinami, ničením úrody, zpomalováním práce, což jasně organizuje velká odbojová organizace. V této situaci žádá Frank Hitlera, aby pozice jeho i SS byla posílena. Thank you.
pozor na muže, velmi zkušeného šermíře na pravé straně. Reinhard Heydrich. Dne 27. září za údajně onemocnělého Neuráta nastoupil úřad zastupujícího říšského protektora SS Obergruppenführer a generál policie Reinhard Heydrich. Osobní přítel Himmlerův, jeden z nejmocnějších mužů nacistického Německa. Pozice SS byla posílena, ale Frank je znovu ve svých ambicích zklamán. Když Hitlerovi řekl, že Heydricha takřka vůbec nezná, vůdce mu odpověděl, dva vedoucí SS budou spolu dobře vycházet. Frank se tedy snaží. S hudebně velmi vzdělaným Heydrichem navštěvuje divadla. Společně s manželkami se obdivují produkci v cirkusu Krone. Znalce Schillera by tu měli napadnout verše z písně o zvonu. Je nebezpečné vzbudit lva. Smrtící je tygří stisk. Však nejhrůznější ze všech hrůz je člověk ve svém běsnění. Od 28. září po vyhlášení staného práva bylo za pouhých 28 dní stanými soudy v Praze a v Brně odsouzeno k smrti 248 osob. Zatčeno tisíce českých vlastenců. Úřednická činnost K.H. Franka byla v tyto dny obdivuhodná. Většinou stačila jen parafa F. Sám o tom při výsleších řekl. Rozsudky smrti byly potvrzovány říšským protektorem nebo mnou, jakožto vyšším vedoucím SS a policiem. Nemohu si vzpomenout, zda jsem odepřel některý rozsudek podepsat. Byly předkládány bez soudních spisů. Sám jsem se nezajímal, proč mám rozsudky potvrzovat. Zde jsem jenom prostě vykonával rozkaz, aniž bych o správnosti takového rozsudku přemýšlel, nebo se dotazoval, proč rozkaz byl udělen v této formě. Nemusím doznat, že to byl přinejmenším povrchní a lehkovážný postoj v záležitosti značně závažné. Heydrich byl Frankovi svědomitým učitelem. Dobrý žák brzy dosahoval mistrovství. Jeho obdiv vůči Heydrichovi je shrnut do této Frankem formulované charakteristiky. Byl povahy uzavřené, mimořádně nedůvěřivé a vysloveně panovačné, avšak vysoce inteligentní, schopný zapracovat se do jakéhokoliv problému v nejkratší době. Návštěva říšského vedoucího SS a hlavního komisaře pro upevnění němectví Heinricha Himmlera nespočívala jen v prohlídce Pražského hradu a oficiálních návštěvách. Byly tu řešeny otázky vyplývající z Frankových memorand, projednáván další postup při provádění konečného řešení českého prostoru. Je připraven plán na přesídlení 25 tisíc českých rolníků z Benešovska a 21 tisíc z Vyškovska, s jehož uskutečněním se začne v příštím roce. Přijíždí i Adolf Eichmann, vedoucí pro židovskou otázku říšského hlavního úřadu pro bezpečnost. Bylo rozhodnuto vybudovat terezínské ghetto. Začínají deportace českého židovského obyvatelstva. Podle dokumentů norimberského procesu dosáhli počtu 76 tisíc dospělých, z nich se vrátilo jen 6500 a z 15 tisíc dětí jen 28. Když se na přelomu let 1941 a 1942 začala na ruské frontě pro německé armády vytvářet nepříjemná situace, sám pan státní tajemník jde příkladem a s kasičkou vybírá na zimní pomoc. Ve stejné době se obrátil na prezidenta Háchu, aby vydal výzvu k českému národu o podpoře zimní pomoci. Na Háchovu otázku, zda to znamená, že i on sám bude muset odevzdat svůj kožich,
Frank odpověděl, samozřejmě, že ne. Poté Hácha ochotně výzvu podepsal. Května 1942 byl českými parašutisty vyslanými z Londýna proveden na Heydricha atentát. Zatímco těžce zraněný zastupující říšský protektor zápasil se smrtí, Frank se stal vedoucím politickým činitelem protektorátu. Už se zcela perfektně naučil používat metodu, již se v nacistické frazeologii říkalo Sonderbehandlung, popravy bez soudního příkazu. Po atentátu byla doplněna Himmlerovým příkazem vyvražďovat celé rodiny zatčených. Frank byl s touto formulací srozuměn. Česká buržuazie v protektorátě už zcela opustila princip zachování samé národní existence. Předseda protektorátní vlády Krejčí prohlásil, vládě je lhostejný trest, který postihne nepřátele říše. Ještě v době pohřbu Reinharda Heydricha neměly pátrací složky žádnou reálnou stopu po osnovatelích atentátu. Jedině pohozené zbraně na místě činu vypovídaly o anglickém původu. Naprosto bezradné gestapo se tedy chytilo, jak se později ukázalo, zcela klamné stopy. Byl to náhodný výsledek šetření kladenského gestapa, vedoucí do obce, z níž pocházeli dva důstojníci, kteří na začátku války odešli do exilové zahraniční armády na západ. Frank při výsleších popíral, že vydal přímý rozkaz k exekuci, která v zápětí následovala. Byl prý v té době na cestě z berlínského Heydrichova pohřbu. Ale jím vlastnoručně parafovaný záznam šéfa bezpečnosti policie Böhmeho vypovídá. Dne 9.6.1942 v 19.45 mi sdělil SS Gruppenführer K.H. Frank telefonicky z Berlína, že na základě rozhovoru s vůdcem se má ještě téhož dne následujícím způsobem jednat s obcí Lidice. Všichni dospělí muži mají být zastřeleni. Všechny ženy odeslány do koncentračního tábora. Děti se mají shromáždit a pokud jsou schopny poněmčení, předat do říšských SS rodin. Zbytek bude dán na novou výchovu. Obec vypálit a srovnat se zemí. Frankův bratr Ernst se ve své knize vydané v roce 1971 v Německé spolkové republice snaží dokázat, že lidické detonace likvidující vesnici svědčily o množství munice umístěné v obci. Četl-li skutečně literaturu, kterou v závěru knihy uvádí, musí vědět, že jde o cynickou lež. Když gestapák Zorn přinesl šéfu kladenského gestapa Wiesmannovi výsledek zevrubné prohlídky Lidic, dvě lovecké pušky, jeden starý revolver a krabici broků prohlásil Das ist der ganze Dreck von Lidic. V hovorové němčině má slovo Dreck mnoho významů. V tomto kontextu celý ten šmejd. Karl Hermann Frank při výslechu na otázku, proč jel osobně do Lidic, se vyjádřil, jako by šlo o turistickou kuriozitu. Zajímal jsem se o to, neboť je to zcela abnormální záležitost, když zmizí z povrchu vesnice. Teprve zradou z vlastních řad se podařilo objevit skutečné tvůrce atentátu. Hrdině se bránili v pražském kostele Karla Boromejského. Konečně mohl Frank na základě informací přítomných zrádců zjistit jejich totožnost. Hned po atentátu byl říšským protektorem jmenován šéf bezpečnostní policie Kurt Dalüge. Přišel, jak sám napsal Himmlerovi, provést sérii tvrdých zásahů, které jako mlýn drtí nervy Čechů a uměle vytvářejí potřebnou náladu, jež je charakterizována stupňováním strachu až k pověstem o všeobecném zdecimování národa.
Frankovi sice stále vadila dělba moci, ale věděl, že vůdce rozhodl Dalíga nechat v Praze jen krátce. Zdál se mu na funkci příliš mladý. Frankovi dokonce řekl, že úřad protektora bude napříště určen pro penzisty. Pan státní tajemník mohl vychutnávat oblíbený Hitlerův Badenweiler marš a vzpomínat přitom na vůdcova slova. Vy jste, Franku, v protektorátu pro mě jediný a skutečný znalec českého prostoru a problémů a proto nepostradatelný. Vy jste trvalým činitelem, bez jehož vědomí a souhlasu nesmí být vykonán jediný čin. Koncem července navštívil Frank Mauthausen. Po válce přesto popíral, že byl informován o skutečné situaci ve vyhlazovacích táborech. V dopise s oslovením drahý kamaráde pak poděkoval veliteli tábora Cirajsovi za prohlídku i za bohaté pohoštění, na jaké není ani zvyklý. Jak vypověděl Cirajs agentům Intelligence Service, Frank jej požádal o masové vyvražďování českých vězňů. V následujícím měsíci se Frankovi z druhého manželství narodil syn Wolf Dietrich. Jeho žena ještě v sanatoriu dala dítě pokřtít. To otci přineslo velké starosti a potíže. Přednedávnem vystoupil z římskokatolické církve. Dodatečně řekl, že to udělal na nátlak vedoucí služebný SS a nerad, i když neplnil povinnosti křesťana. Himmler nařídil Frankovi dát dítě z církve odhlásit. Z obavy o své postavení jsem se choval nemužně a špinavě a navíc jsem způsobil jedinou vážnou neschodu v manželství. Himmlerovo chování bylo prasárna. Křesťanské svědomí muže vládnoucího Sonderbehandlungu bylo otřeseno. Tenkrát mi bylo poprvé v SS nepříjemně a cítil jsem nesnesitelný nátlak a donucení i velkou újmu na osobní svobodě. Rok 1943 začal ve znamení Stalingradu. Jako jiní nacisté i Frank začal tušit. S bleskovým vítězstvím je konec. Říši čeká dlouhá, nelítostná válka. Rozhodl se začít hru o duši českého národa. Nestratil sice ze zřetele konečný cíl řešení české otázky, ale ten byl odsunut až do doby po vítězství. Jak sám důvěrně prohlásil, je třeba oprostit se od všelijaké pýchy a střízlivě i realisticky z bohatých lidských a hospodářských sil českého prostoru vysát vše, co jakkoliv může pomoci totálnímu vedení války. S formálním představitelem kolaborace doktorem Háchou už moc počítat nemohl. Frankovým člověkem a hlavním mluvčím byl bývalý československý plukovník generálního štábu Emanuel Moravec. Od začátku protektorátu si ho vydržoval tajným fondem ve výši 30 000 korun měsíčně. Moravcovi k tomu přibyl později i plat ministra osvěty. V této funkci se snažil především převychovávat českou mládež. Jí i ostatním Čechům bylo mimořádně zdůrazňováno, že mohou v klidu prožívat válku, zatímco němečtí vojáci za ně pokládají životy. Je ale známo, že sám Moravec navrhl Frankovi vytvoření dobrovolnických vojenských českých oddílů. Frank návrh Hitlerovi nedoporučil. Argumentoval masovými přeběhy českých vojáků na ruské frontě v první světové válce. Velmi mnoho získal Frank zatčením docenta Krajiny a hlavního exponenta benešovského odboje. Osobně se s ním setkal v Pečkově paláci a jak vše nasvědčuje, mnoho vytěžil z jeho výpovědí, které zřejmě později vedly na stopu dalších výsadků z Londýna. Krajinu Frank internoval v Terezíně jako svého osobního vězně, k
který se může v budoucnu hodit. Gestapu se skutečně podařilo zatknout další výsadky z Londýna a dokonce některé z nich získat ke spolupráci. Frank akci schillerovsky nazval protihra Wallenstein. Na základě informací, které přitom byly získány, mohlo gestapo lehce pronikat do českého odboje. Už materiál od parašutistů zatčených s krajinou umožnil Frankovi, aby mohl veřejně dokázat českému človíčkovi, jak zněl jeho vlastní výraz, jak jsou mu známy důvěrné Benešovy vzkazy domů i celá ilegální síť. Nedá se tedy nic jiného dělat, než podporovat fašistické Německo. Z Berounska řídilo tehdy práci komunistů třetí ilegální ústřední vedení, řízené Josefem Molákem. Přes velké údery gestapa, při nichž Molák zahynul, část členů přetrvala a tak se podařilo postupně realizovat myšlenku partizánského boje a národních výborů jako základních článků lidového odporu. V druhé polovině roku 1943 Karl Hermann Frank dosáhl vrcholu svého vzestupu. Už mu nevadilo jmenování nového protektora doktora Fricka, bývalého říšského ministra vnitra, o němž věděl, že byl uklízen do Prahy pro neschody s Himmlerem. Sám se naopak stal státním ministrem pro Čechy a Moravu i vyšším vedoucím SS a policie. Jeho policejní pravomoc byla dokonce rozšířena i na Henleinem spravovanou oblast Sudet. Frank byl jedním z mála vyvolených, kteří mohli zasednout s Hitlerem na jubilejních listopadových oslavách ve sklepě Mnichovského pivovaru. Při prvním výslechu po zatčení sám sebe charakterizoval. Byl jsem zcela malý, skromný úředník bez přítele. Začátkem dubna 1944 jsou již sovětské tanky v předhůří Karpat. Příští ofenzívy, které mají být bezprostředně zahájeny, přinesou osvobození řadě území porobených národů jihovýchodní a střední Evropy. 6. června začala invaze západních spojenců v Normandii. Tolik odkládaná a konečně uskutečněná druhá fronta. Důstojník, který doprovází Franka a Fricka u Háchy, je tehdejší velitel německých vojsk v Čechách a na Moravě, generál Ferdinand Schaal. 20. července 1944 ve Vůdcově hlavním stanu provedl plukovník von Stauffenberg atentát na Hitlera. Téhož večera v Praze krátce zaváhal generál Schaal. V 19.00 hodin přijal rozkaz vzbouřených důstojníků vydaných maršálem Witzlebenem. V 19.30 žádal Schaal Franka, aby se k němu dostavil. Místo státního ministra přišel vedoucí pracovník Frankovy kanceláře doktor Gies. Schaal ho zajal jako rukojmí. Zároveň se snažil telefonicky přesvědčit Berlín o nutnosti čestné dohody s Frankem proti možnému vystoupení Čechů. Generál Heppner, jeden ze vzbouřených důstojníků, k tomu dal souhlas. Ve 20.30 přišli do Prahy protirozkazy i zpráva, že se atentát nepodařil. Doktor Gies byl propuštěn. Ve 22.40 se Schaal omluvil Frankovi. Necelé 4 těžké hodiny, které státnímu ministrovi připravil, i když se snažil o kompromis, musel draze zaplatit. Byl zatčen a druhý den na Frankův rozkaz spolu s 3 důstojníky svého štábu zastřelen. 29. srpna vypuklo slovenské národní povstání. Frank ihned zavádí trest smrti za překročení hranic. Píše Himmlerovi: nebude-li vzpoura potlačena, nabude v protektorátě situace nebezpečných rozměrů. Veliteli německých vojsk na Slovensku generálu Hefflemu sděluje:
Vývoj je tu rozhodující pro celý protektorát. Sám nemám dostatek sil, kdyby došlo v Čechách k velké akci. Během povstání Frank vyhrožuje. Nechce Češi nedomnívají, že osvobození visí ve vzduchu. Každý zárodek odporu bude potlačen odhodlaněji než jindy. Po zatlačení povstání do hor se osobně zúčastní výslechů zajatých generálů Viesta a Goliána. Obzvlášť ho zajímá činnost komunistických poslanců na Slovensku, Švermy a Slánského. Přibývající starosti s rozmachem partizánského hnutí na Moravě přivádějí Franka do Beskyd. Začátkem listopadu vydal rozkaz proti partizánům a jejich pomocníkům. Veřejně popravovat a nechat viset na šibenici 48 hodin. Sedmnáctého listopadu převzal Frank osobní řízení akce Tetřev. Při ní nasadili nacisté proti partizánské jednotce Jana Žižky více než 12 000 příslušníků Wehrmachtu a zbraní SS, další stovky členů Einsatzkommand i Gestapa. Velkým jednorázovým zátahem chtěli zcela ochromit boj partizánů. Výsledek několikadenní akce byl neobyčejně hubený. Partizánské oddíly zlikvidovány nebyly. Během svého pobytu v Beskydách dal Frank v obci Zubří pro výstrahu zapálit chalupu, která mu byla označena jako úkryt partizánů. Její obyvatele nechal zatknout a majitel byl popraven na Pankráci. Prosince 1944 jede ze své úřadovny v Černínském paláci K.H. Frank na hrad, kam svolal tajnou poradu. Z různých částí Prahy přijíždějí vysocí úředníci německé okupační správy. Mají projednat podrobnosti ústupu a vydrancování českých zemí. Plán spálené země byl nazván ARLZ, podle německých slov, uvolnění, vyklizení, ochromení a zničení. Byly stanoveny i jednotlivé etapy a oblasti podle stupně ohrožení. Věrni své německé důkladnosti podrobně stanovili, jaká zařízení a suroviny budou odvezeny ze závodů a institucí, jak budou jednotlivé průmyslové objekty likvidovány, kolik bude na celou akci zapotřebí vojáků a výbušnin, jak bude naloženo s vězni i civilním obyvatelstvem. Přes všechnu důkladnost nepočítali však s dalším vývojem událostí. Už jako knihkupec a později poslanec obdivoval Karl Hermann Frank valdštejnské hry v Chebu. Na začátku roku 1945 jakoby se znovu rozpomenul na romantickou Schillerovu trilogii o Valdštejnovi a hledal poučení v činech a iniciativě největšího dravce a dobrodruha 30leté války, provádět bezohlednou politiku masakru a drancování, ale i postupně vytvářet předpoklady pro jednání s nepřítelem. V lednu 1945 reorganizoval protektorátní vládu. Na místo zcela kompromitovaného Krejčího postavil do jejího čela starého CK byrokrata Bienerta. Byl to vědomý pokus o reminiscenci na říjen 1918. Znal Bienertovskou legendu, že jako pražský policejní prezident přispěl k vyhlášení samostatného Československa. Do Berlína hlásil, je sice bývalý mafista, ale jeho pokračující senilita jej nečiní nebezpečným. V polovině března přijal Frank na zvláštní audienci špičky katolického kléru. Požádal je, aby kněží s kazatelen vybízeli ke zblížení Čechů s Němci. Kapitulní vikář Opatrný rozeslal v tomto duchu list. Zanedlouho podnikne Frank neúspěšný pokus pomocí Vatikánu navázat spojení se západními mocnostmi. Využívá přitom styků hradeckého arcibiskupa doktora Píchy.
Partizánské hnutí v Čechách a na Moravě bylo v té době již velmi závažnou položkou. Nejsilnější byla diverzní činnost na železnicích. Byl tak podstatně omezen přísun na blížící se frontu, ale i znemožňováno drancování, vyhlášené v plánu ARLZ. 27. března dostal Frank zprávu šéfa pražského gestapa doktora Gerkeho o přestřelce s partizány brigády Jan Hus u osady Leškovice i vzkaz, který její velitel, sovětský kapitán Fomin, zanechal před smrtí. Budeme střílet do posledního náboje. Žijeme pro český národ, za šťastnou budoucnost slovanských národů, za porážku Němců. V den, kdy sovětská vojska osvobodila Bratislavu, byl Frank po řadě pokusů přijat Hitlerem a chtěl ho získat pro svůj valdštejnský program. Vůdce nejprve dlouhou dobu meditoval o slavných válečnících Bedřichu Velikém a Alexandru Makedonském a nadával na okolí, kterého podvádí. Pak se konečně dostal ke slovu Frank. Opatrně se mu přednesl svůj názor vyslat českou delegaci k západním mocnostem za účelem navázání osobního styku. Hitler mě přerušil pohybem ruky a důrazně prohlásil: nepřeji si politických koncepcí od svých manů. Válka bude rozhodnuta vojensky. Mám novou zbraň a nové divize, které právě nastupují. S tím jsem byl propuštěn. Frank vůdci už moc nevěřil. Pokračoval dál v jednání s Ribbentropovým souhlasem. 24. dubna ustavil z protektorátní vlády, průmyslníků a jiných prominentů delegaci. Měla prostřednictvím maršála Kesselringa vejít do styku s Američany, popřípadě se členy Benešovy londýnské vlády. Velkomyslný Frank dokonce české návštěvě prý poprvé nabídl kuřivo. Když odcházel jeden z účastníků, generál Klecanda utrousil: na to si měl ten Trouba vzpomenout dávno. Delegaci se nepodařilo navázat žádné spojení. Téhož dne dává Frank příkaz Národní bance, aby mu byly pro osobní účely předány všechny hodnotné valuty. I německé vedení banky odmítá tuto machinaci. Teprve po výhruškách gestapem uposlechne. Frank se tak zmocnil nikoliv malé částky. Po sebevraždě Adolfa Hitlera říšský ministr pro zbrojení a válečnou výrobu Albert Speer zakázal další destrukční činnost vyplývající z plánu ARLZ. Frank přesto tvrdošíně pokračoval v politice spálené země. Dále byly ničeny průmyslové podniky. 4. května setínská zbrojovka. Poslední Sonderbehandlung, který byl součástí plánu ARLZ, byl proveden v Terezínské malé pevnosti. Nařídil jej šéf pražského gestapa doktor Gerke, který vypracoval jmenovitý seznam a dal jej schválit Frankovi. Šlo o likvidaci většinou mladých komunistů. Popravy byly provedeny přesto, že šéf říšského hlavního bezpečnostního úřadu Kaltenbrunner v dubnu při inspekci malé pevnosti další exekuce zakázal. 54 lidí bylo 2. května 1945 zastřeleno. Bývalý šéf pražského gestapa doktor Gerke žije dnes dosud nepotrestán klidným životem penzisty v Betelu u Bielefeldu v Německé spolkové republice. Ve stejné době, kdy byl do Terezína doručen rozkaz k popravám, jsou odtud odvezeni prominentní vězni, kteří měli úzké vztahy k prezidentu Benešovi, docent Krajina, doktor Derer a další.
Na zámečku Generálka u Prahy je s nimi připravován další Frankův politický pokus. U jednání ze 4. května, že příští den učiní v rozhlase prohlášení, nemohlo být uskutečněno. 5. května vypuklo pražské povstání. V noci z 8. na 9. května opouští Karl Hermann Frank Prahu a prchá s rodinou k americké armádě. Služebný jeho osobní stráže v Černínském paláci. Poslední navštívenka pana státního ministra. Pohozené svršky říše, která měla přetrvat 1000 let. Za několik hodin poté osvobodila sovětská armáda Prahu. V Rokycanech byl bývalý karlovarský knihkupec poznán českými obyvateli a zatčen příslušníky americké armády. Téhož dne 9. května byl internován v Plzni jeho bývalý nadřízený Konrad Henlein. Skly vlastních brýlí si podřezal žíly. Tak skončil muž s kantorskou povahou, jehož osobním talismanem byl vlastnoručný podpis na lidské kůži umučeného bezejmenného vězně koncentračního tábora. Sedmého srpna 1945 byl Karl Hermann Frank vydán jako válečný zločinec orgánům Československého státu. Dnes ráno jsem Franka převzal jménem naší vlády. Odevzdávám Karla Hermana Franka do rukou Československé spravedlnosti zde, v této zemi, kde páchal svoje zločiny. Děkuji pěkně, pane doktore. Karle Hermane Franku, ve jménu zákona jste začen. Nejprve předstíral, že nechápe, proč má být postaven před Československý soud. Jako bývalý státní ministr patří Norimberskému tribunálu. Byla to ctižádostivost nebo jen snaha hrát si ve stínu nejvyšších nacistických pohlavárů na skromného úředníka, který vykonával jen příkazy zhora? Uniforma, o kterou tolik usiloval, ztratila bez nárameníků, řádů, umlčích hlav SS svůj vojenský ráz. Soud probíhal více než 2 měsíce. Za zločiny, které spáchal, byl Karl Hermann Frank odsouzen k trestu smrti. Spolu s ním stál před soudem i hitlerovský nacismus, jemuž oddaně sloužil, i nacionalistické sudetoněmectví, v jehož jméně se dopustil spolu se svými sfanatizovanými krajany nejtěžších zločinů. V celém líčení bylo prokázáno, co pro osudy milionů znamenala ideologie sudetoněmectví. Frank byl jedním z jejich hlavních reprezentantů. Ideologie nenávisti, národnostní nesnášenlivosti a rasové nadřazenosti. V jejím duchu byly vypracovány a uskutečňovány plány na bezohledné zotročení, hospodářské vydrancování a i vyvraždění a likvidace jiných národů. Muž, který se považoval za znalce Schillera a prožívá poslední okamžiky života, závěrečné verše z nevěsty Mesinské nikdy nepochopil. Miliony hrobů neznámých bojovníků proti fašismu, rozesetých po celé Evropě, však svědčí o tom, že třeba mnozí z nich verše výmarského klasika nečetli, pochopili
že život není statkem nejvyšším. Ze všeho zla však nejhorší je vina.